Tak dobrý večer, dámy a pánové. Chtěl bych vás přivítat na akademické půdě Univerzity Karlovy v kampusu Hybernská a říci vám, že se právě nacházíte na, řekl bych, historicky první z 6 ukrajinských sond Marie Koldinské. Rozhodli jsme se zareagovat na situaci a události na Ukrajině tím, že jsme tuto řadu připravili a v každém večeru bychom vám chtěli nabídnout nové a jiné téma. Budeme se tedy stýkat od dneška do června a během toho tedy navštívíme, no, budeme mít možnost poslechnout si 6 různých sond. Začínáme sondou historickou a chtěl bych tady teď už přivítat i hlavní protagonisty této první sondy, kterými jsou samozřejmě Marie Koldinská a její kolega, ano? A její kolega také z Filozofické fakulty univerzity, Karlovy profesor Jan Rychlík. Takže ještě jednou dobrý večer, dámy a pánové, vážení přítomní. Já bych chtěla poděkovat panu řediteli centra za možnost prezentovat jedno z profilujících témat dnešních dnů tady na půdě Karlovy univerzity. Chtěla bych poděkovat i Dáše Septonové, která to iniciovala, a samozřejmě Janu Rychlíkovi za to, že přišel a že je ochoten vlastně být aktérem té naší první sondy, a také vám všem, že jste vážili cestu a svůj čas a že tady teď s námi tu hodinu, po kterou my si budeme povídat, budete, a pak samozřejmě otevřeme prostor, abychom si mohli o tom tématu povídat všichni dohromady. Pokud jde vlastně o ten koncept těch našich setkávání, tak to podstatné už zaznělo od pana ředitele. Já bych snad jenom uvedla, že 3x se setkáme ještě v květnu a potom ještě budeme pokračovat i v červnu. To naše dnešní setkání je tedy první a říkala jsem si, že by bylo rozumné v rámci toho prvního setkání zmapovat kořeny, protože vlastně každá důležitá událost, která hýbe dneškem, vyrůstá z nějakých širších, hlubších kontextů, souvislostí, a asi nenajdeme povolanějšího historika, který by se věnoval ne přímo snad dějinám Ukrajiny jenom, ale jaksi komplexně tomu prostoru východní a částečně středovýchodní Evropy, než je Jan Rychlík, protože pana profesora Rychlíka si nemusím úplně detailně představovat. Já si myslím, že on je znám nejen jako historik, badatel, ale také jako člověk, který nemá problém vstupovat do veřejného prostoru, což je samozřejmě vždycky u historiků veliká přidaná hodnota. Tak bych snad jenom zmínila, že Jan Rychlík působí mimo jiné na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, zabývá se problematikou formování novodobých národů, rozpadem mnohonárodnostních států, etnickými konflikty, moderními dějinami právě tedy střední, východní, jihovýchodní Evropy, ale co je pro nás dneska asi nejpodstatnější, tak je také spoluautorem knihy Dějiny Ukrajiny, kterou vydalo nakladatelství Lidové noviny. A mimo to, my jsme už téměř 30 let kolegové z Ústavu českých dějin Filozofické fakulty, takže pokud vám to nebude vadit, tak bychom si s dovolením tykali, protože si tykáme už tak dlouho, že by to asi bylo i divné, kdyby jsme si řekli, že se přepneme do nějakého jiného módu. A já si tedy dovolím začít citací a já to přečtu, abych to ocitovala přesně. 8 dní před začátkem války si milý Honzo v jednom rozhovoru, bylo to pro Seznam zprávy, byl to rozhovor s Michalem Komárkem, řekl tato slova. Pravděpodobnost, že Rusko vtrhne na Ukrajinu, je v řádu promile. Zaznělo to 16. února a 8 dní poté Putinův režim napadl Ukrajinu a nešlo tedy o pokus anektovat nějaká separatistická území jenom na tom východě, ale o koordinovaný útok na celou zemi. A protože jsem říkala, že se dlouho známe, tak to by můžu být občas i neúctivá, takže mi řekni, jestli se historik v roli prognostika necítí trochu jako mimoň. Dobrý večer. Mě už se tady na to ptali samozřejmě, protože si to všimli. Tak já musím říct, že jsem se cítil jako idiot. Já to řeknu sebekriticky. Nebyl jsem asi sám v tomto státě, cítili se tak jistě i jiní výše postavení, nebudu jmenovat. Ale já jsem vycházel z toho... Můžeš jmenovat, no, jen houšť. No, tak, tam
vysoko. Ale já vycházel z toho, že Putin ať je, jaký chce, takže myslí racionálně. Protože to, co udělal, může udělat ten totální blb. A já jako ne, že by ho měl rád, vůbec ho nemám rád. Jako, přeju mu jen to nejhorší, ale pokládal jsem ho jako, že je to člověk, kterému to myslí. Protože to, co udělal, je prostě gól do vlastní branky. Dosáhl přesný opak toho, co chtěl, protože sjednotil Západ, jako nebyl sjednocený nikdy ani za studené války, když vrcholila. Teď, to už jsem napsal taky do práva, asi hned týden potom, samozřejmě je tady otázka vybudování nového kordonu sanitaire kolem Ruska, vstupu Finska a Švédska do NATO, které už se blíží, rozmístění posádek na východním křídle, izolace Ruska, z které se nevyhrabe ani za 10 let, dokud on bude sedět v Kremlu, tak rozhodně ne. A je to izolace totální, jaká tady nebyla ani v 50. letech za Stalina. Ale hlavně dotvořil ukrajinský národ, protože jim dal jednotící ideu a to je velká vlastenecká válka, ne ta, jako kterou myslí Rusové. Velká vlastenecká válka proti ruským agresorům, o které budou vyprávět ještě prarodiče svým vnukům a vnučkám, jak ty Rusy hnali. Čímž pádem pro Rusy je Ukrajina definitivně ztracená, a to navždy. Tam je vykopán tak hluboký příkop, že se nepodaří ho zasypat ani za 100 let. A Rusové se budou muset smířit s tím, že Ukrajina je vnímá, Ukrajinci vnímají Rusko jako nepřátelský stát a už to tak zůstane. Tohle určitě Putin nechtěl. A kdyby myslel trochu koncepčně, my samozřejmě nevíme, on do jaké míry má přístup k informacím. Já mám dojem, že žije zcela mimo realitu. Tak ho tohle muselo napadnout. Protože každý, kdo se trochu zabývá formováním nových národů a národnostními vztahy a konflikty, tak toto musí odhadnout. V dějinách je spousta paralel ve 20. století, kdy to probíhalo podobně, třeba Bulhaři a Makedonci, kdy za 1941 také, když Bulharsko vtrhlo do Makedonie, tak dotvořilo u Makedonců, byť Bulhaři to neradi slyší, ale je to tak, odlišnou makedonskou identitu, protože nikdo nemá rád, když se mu svoboda přináší na svoboda v uvozovkách v tomto případě, na bodácích cizích armád. No je otázka, jestli prostě Putin a vůbec jaksi vůdcové Ruské federace nemyslí jinak, než myslíme my. Ty jsi vlastně v tom rozhovoru, ze kterého jsem citovala tu větu, argumentoval naprosto logicky. Ty jsi tam vlastně řekl, že invaze by se Rusku nevyplatila ani ekonomicky, ani s ohledem na teda pravděpodobně velké ztráty na životech. Ale není vlastně jako fatální chybou poměřovat chování Ruska logikou, která je vlastní evropským mocnostem? Není to v podstatě kulturně i civilizačně natolik odlišná entita, že pokud ty a další prostě evropští historici, intelektuálové se snaží uvažovat o chování ruských vůdců, tak že prostě neumíte rozklíčovat podstatu ruské mentality a z ní plynoucí nevypočitatelné chování těchto lidí, prostě protože oni myslí, uvažují, jednají jinak než my? To si nemyslím. Já tam vidím prostě ten problém a to znám z autopsie, protože já v Rusku mám dost kontaktů a bavím se s ruskými kolegy tedy na tato témata. Oni se nedokáží podívat na Ukrajince jako na svébytný národ odlišný od Rusů. Je to trochu stejná situace jako Češi a Slováci před 100 lety, kdy taky Češi nebyli schopni vnímat, že Slováci nejsou Češi, že nejsme jeden národ. Protože národ je národem, když se národem cítí být. A to oni se cítí. A tím se už vlastně dostáváme do historie, protože samozřejmě Putin opakovaně prohlašoval, že Ukrajina je umělý útvar, že to není plnohodnotný stát, který by měl vlastní dějiny. Když se podíváme přece jenom hlouběji do minulosti, ostatně tam i kvůli tomu máme tu mapu, tak kam se hají počátky ukrajinské státnosti? Je to Kyjevská Rus? No tak to je samozřejmě otázka interpretace. Kyjevská Rus není ani ukrajinská, ani ruská, to je ranostředověký stát a tehdy žádné národy nebyly. Tak jako, to je stejný problém, jako jestli Velká Morava je první český stát, první moravský stát, první československý stát nebo první slovenský stát.
ani jedno, ani druhé, ani třetí, ani čtvrté. Velká Morava, mimochodem nevíme, jak se ve skutečnosti jmenovala, je Velká Morava, Kijevská Rus je Kijevská Rus. Ale nepochybně nacházela se tedy na území dnešní Ukrajiny. Jak Ukrajinci, tak Rusové si ji přivlastňují. Konec konců, když si vezmete bankovku ruskou, 100 rublovku tuším, tak tam je Jaroslav Moudrý a na ukrajinských mincích je ten týž pán, taky Jaroslav Moudrý. Čili, ale to zase v dějinách není nic tak zvláštního, že více národů hledá svoje kořeny někde teda v společném raném středověku nebo ještě hlouběji v minulosti, třeba i v antice. Takový protoukrajinismus ukrajinští historici vidí ve státě záporožských kozáků. Čili tady máme mapu, tak když se podíváme, jak teče Dněpr, tak tamhle je Záporož, pak je Kachovská elektrárna, jižně od Dnipra, čili dříve tedy Dněpropetrovská. Tam je, to je taková jenom pro odlehčení. Dněpropetrovsk, všichni si mysleli, že je to po svatém Petrovi. Ale ono je to podle poslanci státní dumy bolševickém před první světovou válkou Petrovském. A když byla ta dekomunizace, tak bylo nařízeno, že nic se nesmí jmenovat po bolševických pohlavárech, tak městská rada v Dněpropetrovsku žádala, aby se to mohlo jmenovat nadále Dněpropetrovsk, že to jako bude po tom svatém Petrovi, aby to nemuseli měnit. Ale nebylo jim to povoleno, tak je teďko Dnipro, nebo teda Dnipro. No, tak tam, co je Záporož, tak tam byly peřeje, takové špatně splavné úseky. A dole, na dolním toku Dněpru, se začaly od 15. století usazovat různá etnika, zběhlí rolníci, nevolníci, zběhlí vojáci, všude možně, a vytvářeli tam vojenské kolonie, takzvaných kozáků. My přesně nevíme, co to slovo znamená, jak se vzalo. A ti si vybudovali vlastně na východním okraji litevského státu, litevského knížectví. A když Litva se spojila s Polskem, 1569, Lublinská unie, tak se z toho stala vlastně pohraniční území na východě Polska. Ti kozáci měli vlastní samosprávu, žili si sami pro sebe. Ten vztah Poláků k ním byl takový dvouznačný. Na jednu stranu je potřebovali, protože chránili území vlastně z východu před nájezdy Tatarů z Krymu, tam byl krymský chanát, ale na druhou stranu byli dost neskrotní, ničemu se nepodřizovali, takže se dostávali s Poláky do konfliktu. I když na druhou stranu řada kozáků, těch velitelů, byla přijatá mezi polskou šlechtu. Až roku 1649 Bohdan Chmelnický při jednom z těch četných protipolských povstání ty Poláky porazil, ale pak udělal zřejmě osudovou chybu, že požádal o pomoc ruského cara Alexeje Michailoviče, který samozřejmě poskytl tedy pomoc, ale jak to bývá, pomoc není zadarmo. Žádal, aby tedy ti kozáci se mu poddali, a tak 1654 v městě Perejaslav byla uzavřena zvláštní dohoda, podle které, ale teď my nevíme, co v té dohodě bylo, originál se nezachoval a pak to každý, jak to bývá, interpretoval po svém. Ukrajinci to interpretují, že tam došlo ke spojení dvou celků, toho kozáckého státu, svobodného státu záporožského vojska, jak se to jmenovalo, a Ruska, přičemž kozáci si mohli zachovat autonomii. Když to Rusové to interpretují jako, jak oni říkají, opětovné spojení Ukrajiny s Ruskem. Opětovné, protože poprvé to spojení bylo právě v Kijevské Rusy. Co se stalo dál? Vedlo to samozřejmě k polsko-ruské válce, protože Polsko to považovalo tedy za odtržení části svého území. A ta skončila roku 1667 Andrusovským mírem, kterým Ukrajina byla rozdělena právě podle Dněpru. Levobřežní Ukrajina, čili ta, která je blíž k Rusku, připadla k Rusku, plus město Kyjev, které dnes je 3milionové na obou stranách, ale tehdy tady byla na pravém břehu. A pravobřežní Ukrajina zůstala Polsku. Tady je také počátek toho dělení, ta levobřežní Ukrajina, která je blíž k Rusku, silné ruské vlivy, rusifikace, ruské kulturní vlivy. Když to, ta pravobřežní byla mnohem déle v rámci polského státu, čili byly tam spíš silnější tedy vlivy latinské, západoevropské,
No a postupně, jak se dělilo Polsko, první 1772, a taky jak Rusko proniká směrem k Černému moři na Krym, tak další a další části i té pravobřežní Ukrajiny se dostávají do Ruska. Až na Halič, ta se tam nedostala nikdy. K těm kozákům, protože od těch jsme vlastně vyšli od toho Záporoží. V současné ukrajinské hymně se zpívá vlastně o kozácích. Nakolik se dá říci, že současní Ukrajinci jsou potomci záporožských kozáků? A pokud nejsou, samozřejmě asi jako etnicky nebo biologicky bychom to těžko nějak zkoumali, tak nakolik se jimi cítí, nakolik je, řekněme, ta kozácká identita důležitá z hlediska identity dnešního Ukrajince, a pak se ještě vrátíme do 18. století k dělení Polska a k dělení v podstatě těch dalších území. Pro vytváření ukrajinské národní identity ta kozácká tradice byla klíčová. Už protože ono skutečně ještě 100 let po té Perejaslavské radě si kozáci udrželi samosprávu, to jde hluboko do 18. století, až teprve za Kateřiny Veliké, jeden z jejich četných milenců, Razumovský, který byl právě hetmanem levobřežní Ukrajiny, tak přes něj vznikla maloruská kancelář a ta samospráva byla zrušena. Ale ta tradice tady zůstala. Etnicky ti kozáci byla směs všeho možného, jak to konec konců bývá všude. Nikde žádné etnicky čisté národy nejsou. Ale Ukrajinci se k tomu hlásí. Ono taky je to asi jediná teda skutečně forma státnosti, na kterou mohou navazovat. Bych se ještě zastavila u jedné věci. Prakticky každý Ukrajinec, si troufám říct, i dneska zná ten slavný Repinův obraz podobňující záporožské kozáky, jak vlastně píší dopis plný vulgarismů a vysmívají se tedy svému nepříteli, píší dopis v podstatě sultánovi. A před časem zinscenovali dnešní ukrajinští vojáci živý obraz, evokující vlastně tady ten Repinův historický obraz. Vyfotili se a sepsali vlastně v takovém tom kozáckém duchu, velmi vulgárním, dopis takzvaně moskevskému carovi, kterým teda samozřejmě mysleli Vladimíra Putina. Čím se dá ta kozácká minulost vlastně, čím ona se stává pro dnešní obránce Ukrajiny? Setkal jsi se třeba s tím, že by byla nějak využívána v médiích, v propagandě a podobně? Tak určitě je využívaná. Oni, Ukrajinci už v 19. století interpretovali to, že to je vlastně, že to byl takový demokratický útvar. Protože oni skutečně měli samosprávu, ovšem k dnešní demokracii to mělo daleko, protože ti atamani sice tedy původně byli voleni na shromáždění všech kozáků, ta kozácká černí, čili ti řadoví, si je vybírali. Velice často, když se znelíbili, tak je zase sesadili. A to je interpretováno jako tedy, že máme demokratické tradice, když to Moskali, jak oni říkají, nemají nic, tam bylo samoděržaví. A další je ten vojenský aspekt, porazili jsme Poláky, porazili jsme Turky, porazili jsme Tatary, bojovali jsme, nikoho se nebojíme, nikoho nepotřebujeme, což je samozřejmě v dnešní době velice cenná deviza, na kterou se dá navazovat. Já bych tady chtěl připomenout, ale to je málo známé, ta čubinského píseň, která se stala hymnou Šenev Merla Ukrajina. Tam je druhá sloka, která se nespívá, kde se říká, že od Sanu do Donu svoji zem nikomu nedáme. To tam nedali, protože by to vyvolávalo nějaký pocit, že tedy mají zálusk na skutečně ruská území, ale v tom 19. století to tam bylo. Pojďme ještě ke kořenům ukrajinské identity. Ty jsi už vlastně zmínil, že to obrovské ukrajinské území bylo pod různými vlivy. Kdybychom šli hluboko do historie, nemusíme jít až tedy ke Kyjevské Rusy, ale už jsi zmínil Polsko-Litevskou unii, už jsi zmínil jiné státní útvary, které tam prostě chtě nechtě zasahovaly. Ale každopádně vždycky ten západ byl nám vlastně kulturně blízký i z toho důvodu, že třeba Halič jaksi byla součástí Habsburské monarchie. Když se podíváme naopak na ten východ, tak tam byly ty ruské vlivy velmi silné. Co to znamená pro dnešní ukrajinskou identitu? Je to důvod, proč je tak jako nehomogenní vlastně i dneska? No já myslím, že bych to opravil. Byla nehomogenní právě do 24. února 2022. Ano. Byla nehomogenní, protože ty dvě části prošly odlišným vývojem. A jsou tam dva, byly dva národní příběhy. Ten západní, to je boj
Ukrajinců za státní samostatnost proti všem nepřátelům. Proti Polákům, proti Rusům, proti Němcům. Hrdinou je organizace ukrajinských nacionalistů Stepan Bandera a tihle ti lidé. Na té východní Ukrajině tam spíš ten národní příběh je svázán s tím ruským národním příběhem. Na to Putin zřešil, abych tak řekl. Že jako oni se cítí, když mluví rusky, takže jsou to Rusové a že je budou vítat. Což ovšem byl kardinální omyl. Ale nepochybně dnes ten příběh už je jednotný a Ukrajinci, tak jako každý národ, aby získal národní identitu, se musí vymezit vůči svému okolí. Takže ty západní se vymezovali hlavně vůči Polákům a ty východní mnohem později, ale přece proti Rusům. Mimochodem, já jsem tady zmínil tu Halič. Ta se stává takovým ukrajinským Piemontem, protože v Rakousku všechny národy měly možnosti svobodného vývoje a v Haliči, která po dělení Polska 1772 připadla Rakousku, jí měli také. Tam se museli vymezovat proti Polákům, kteří byli silnější, ale nikdo jim nebránil. Měli svoje školy, 1914 mělo podle vzoru Pražské univerzity dojít k rozdělení Lvovské univerzity, pak vypukla válka, tak z toho nebylo nic. Došlo k polsko-ukrajinskému vyrovnání, čili tam měli úplnou strukturu, tak jako my Češi, když to na té levobřežní Ukrajině, tam 1876 Alexander II. Zakázal tisknout jakékoliv knihy, jakékoliv časopisy v ukrajinštině, dovážet ukrajinské tisky, to znamená, tam ten národní vývoj byl mnohem zpožděný, ale za to pochopitelně o to víc se vymezují proti Rusům. My jsme doteď vlastně mluvili o dějinách. Dějiny jsou určitě jedním ze základních stavebních kamenů národní identity, ale co jazyk, náboženství, politická kultura? Já bych jazyk nepřeceňoval, to máme tady my v Čechách a my jsme to převzali od Němců. Je spousta národů, které používají více jazyků, jsou bilingvní nebo interlingvní. Na Ukrajině je to tak, že na východní Ukrajině asi 17% mateřským jazykem tamních Ukrajinců je ruština a dalších asi tolik mluví takovou směsí, které se říká suržik, což je směs ukrajinštiny a ruštiny. Ale to, že mluví rusky, neznamená, že by to byli Rusové. To je hluboký omyl. Ten pluk Azov, který tak leží Putinovi v břiše, tak prosím vás, u Azovského moře nikdo ukrajinsky neumí, ti mluví taky rusky, ale Rusy nemůžou ani cítit. To je hluboké nedorozumění. Já vždycky říkám studentům, co myslíte, když irská republikánská armáda vyhazovala vlaky do povětří v Anglii, tak ti velitelé mluvili jakým jazykem? Irsky? Omyl. Irsky nikdo tehdy neuměl. Anglicky? To není. Konec konců máme jiný případ, že ano, ve Finsku Gustav Mannerheim, maršál, tvůrce samostatného Finska, hrdina boje proti sovětské armádě, byl, jeho rodným jazykem byla švédština. Jako carský generál samozřejmě uměl rusky, jako vzdělaný člověk a šlechtic uměl francouzsky, anglicky, německy, ale finsky neuměl. To se musel naučit teprve v tom meziválečném 20. Konec konců Volodymyr Zelenský, jeho rodným jazykem je ruština. Ukrajinštinu se musel naučit. Takže to není o jazyku. Pochopitelně kulturně ti, kteří mluví rusky, no tak logicky k Rusku kulturně měli blíže, ale neznamená to, že by to byli Rusové. Byla tam také ruská menšina, ale já si myslím, že ta už je pryč, protože zase nedělejme si iluze. Ono potom roku 2014 tam došlo jaksi k nucené výměně obyvatelstva v podstatě, že v té části Doněcké a Luhanské oblasti, která zůstala pod ukrajinskou správou, tak ti, kteří se cítili být Rusy a chtěli spojení k Rusku, tak byli pod takovým tlakem, že v uvozovkách dobrovolně raději odešli. A to samé platí u té části těch dvou separatistických republik, odkud zase odešlo to ukrajinský sítící obyvatelstvo, jak zjistila Petra Procházková z deníku N, které se tam podařilo před časem dostat. Čili tam došlo, abych tak řekl, k takové nucené etnické konsolidaci, dalo by se říct svým způsobem k etnické čistce, takže teď už těch, kteří by cítili rusky a považovali se za Rusy, tam bude podle mého názoru dost málo.
Takže když se podíváme na další, řekněme, stavební kameny ukrajinské identity, tak jazyk bychom asi mohli označit tak, že není určující, není zásadní, co náboženství, co pravoslaví, historicky nebo i v současnosti. To je velice zajímavá otázka. Pravoslaví ano, ti kozáci byli pravoslavní a to je přitahovalo k Moskvě a ne k Varšavě nebo ke Krakovu, protože samozřejmě tam byl ten náboženský rozdíl. Ale jinak také právě ta ruská pomoc byla motivována, přicházíme pomoci svým pravoslavným bratřím. Ale dnes je to mnohem komplikovanější, protože na jednu stranu je tam pravoslavná církev moskevského patriarchátu, kde tedy je metropolita kijevský, ale nad ním teda jako jeho vrchní hlava je moskevský patriarcha Kiril. A na druhé straně je tam Národní pravoslavná církev, která vznikla ze dvou menších, 2018 nebo 2019, teď nevím, myslím, že 18, zvláštním zákonem se sjednotila Národní ukrajinská církev a církev kijevského patriarchátu, která dostala už autokefální statut, protože teda konstantinopolský patriarcha ji uznal. Takže teď Kiril tím, že podporuje Putina, tak hrozí teda schizma, rozkol, protože ti duchovní na Ukrajině odmítají ho vzpomínat jako hlavu, čímž porušují tedy kanonické předpisy pravoslavné církve. A na druhé straně dokonce je připraven zákon na Ukrajině, zatím teda nebyl schválen, který chce tu pravoslavnou církev moskevského patriarchátu jednoduše zakázat. A byla by tedy jen ta Národní pravoslavná církev, čili kijevský patriarchát. A na druhé straně, na západní Ukrajině, hlavně v Haliči, tam jsou převážně řecko-katolíci, uniaté, na Zakarpatsku také, byť dnes už jsou tam i pravoslavní, protože v době sovětské vlády po roce 1945 řecko-katolická církev byla zakázaná, podobně jako u nás na východním Slovensku, Prešovský sabor 1950. Čili ty lidé tam byli násilím převáděni na pravoslaví a po roce 1990 už ne všichni se k řecko-katolictví vrátili, ale řecko-katolictví je tam velmi silné. Čili nedá se říci, že Ukrajinci by se definovali nábožensky, protože jsou jak pravoslavní, tak řecko-katolíci. Ještě mi napadá jedna věc důležitá z hlediska identity a to je, řekněme, politická kultura nebo takové to vědomí civilizační příslušnosti. V případě západní Ukrajiny asi primárně k Evropě, v případě východní Ukrajiny, tam už to teď po 24. únoru, jak se říkal, taky asi bude jinak, ale předtím samozřejmě tam byla ta tendence spíš směrem k Rusku. Co si o tomhle myslíš? No je to přesně tak. Já bych ještě se vrátil k těm kozákům. Asi víte, jak vypadal ten polsko-litevský stát, ta takzvaná Řeč pospolita. Se někdy to nepřesně překládá jako šlechtická republika. No, co to bylo za útvar? Sice v čele stál král, ale ten byl volený a skutečně v Polsku vládla šlechta nejenom v tom smyslu, že tedy ty elity byly šlechtické, ale že té šlechty bylo neobyčejně mnoho, 10% i 12% se uvádí obyvatelstva, což v absolutních číslech se odhaduje, že mohl být tak milion lidí. A ty, ať měli jakýkoliv majetek, tak měli všichni politická práva. Právo volit do sejmu, zúčastnit se sejmu. Přičemž 90% z nich nebyli lidé nějak bohatí. Většinou měl jednu vesnici nebo pět podaných a někteří neměli vůbec nic a pracovali normálně na poli jako obyčejní rolníci. Pak dokonce tam byla šlechta, která neměla žádný majetek. Především právě na Ukrajině, to se říkalo holota, čili to slovo máme i v češtině, znamenalo to tedy šlechtic, který nemá majetek. No ale byli hrdí na to tedy, že jsou svobodní a mají politická práva. Když to Moskali, tam všichni jsou podání bátušky cára a nemají práva žádná. Ti kozáci na jednu stranu se vymezují negativně vůči Polákům, ale mají stejnou hrdost nejenom proto, že ta staršina byla často přijímána mezi polskou šlechtu. I Bohdan Chmelnický byl přijat a jeho syn také potom. Ale protože také říkali, my jsme svobodní, měli jsme nějací podaní sedláci, nějací chlopy, cholopy, jak ukrajinsky se říká, a jsme na to patřičně hrdí, když to v Rusku, no tak
tam ten nevolník neznamená nic, ten je téměř na postavení otroka. Čili toto vědomí tady je a přispívá právě k utváření té identity a k odlišování se historicky vzato od Rusů. Na té východní Ukrajině byla spousta lidí, která měla dvojí identitu. Že se považovali za Ukrajince a současně za Rusy. Neviděli v tom v 19. století rozdíl. To je případ známého spisovatele, dramatika Nikolaje Vasilieviče Gogola. Správně bychom měli říkat Hohol. To je Ukrajinci, tam, kde je G, tak čtou H. Toto písmeno tedy. Ale on v tom neviděl rozpor. To přišlo teprve později, že teda, když seš Ukrajinec, tak Rus nejseš. Dá se to přirovnat v podstatě i třeba k situaci u nás v době Rakousko-Uherska, kdy část vlastně českých elit mluvila, byla minimálně teda bilingvní, ale spíše mluvila i více jazyky. A je tam samozřejmě i třeba ten problém jako Čech a BM. Může to nějak souviset? Může to být paralela? Jistě je to obdobný proces, protože vývoj těch národů a formování ve střední a východní Evropě všude probíhal velice obdobným způsobem a zhruba ve stejné době, já říkám, na počátku 19. století plus minus 50 let. Z hlediska trvání lidského života je hodně, ale z hlediska historického vývoje je to poměrně malá diference. Čili ano, je to tak. Takže vlastně i ukrajinský národ se formuje tak jako jiné moderní národy dnešní Evropy v 19. století. Kdybychom tam chtěli hledat nějaké podobnosti, paralely třeba s vývojem u nás, najdeme je, nebo je to zcela svébytný proces, to, jak oni se formují do té podoby moderního národa? Našli bychom u těch Ukrajinců v Haliči, tam ano. U těch Ukrajinců na takzvané Velké Ukrajině, čili v Rusku, tam ne, protože oni měli velice omezené možnosti národního rozvoje, ještě menší než třeba Slováci v Uhrách, kde přece jenom tedy ten uherský liberalismus kulhal na obě nohy, ale tak nějaký parlamentní režim to byl a nějaká svoboda slova v tisku tam byla. V Rusku není nic, tam je samoděržavý. Až po roce 1905, po první ruské revoluci, ty zákony se sice nezměnily, ale přestaly se dodržovat. Takže pak vznikají určité ukrajinské třeba divadelní hry nebo začínají se tisknout noviny v ukrajinštině. Ale tím piemontem kulturním je právě ta Halič, kde nacházíme paralely v tom polsko-ukrajinském vztahu, velice podobné tomu, co je u nás ten vztah německo-český. Čili poměřují se tím silnějším, což v jejich případě byli Poláci, ale zároveň se jim snaží vyrovnat. A dá se říci, že před první světovou válkou v podstatě se jim to povedlo. Že jsou připraveni tak jako Češi na to, aby tedy si vybudovali nějakou vlastní státnost a měli zápas o samostatný stát. Možná ještě využijeme toho, že tu máme mapu. Kde bychom hledali Halič? Halič je tady, jak je Lvov. Ano, to je Lvovská oblast, Tarnopolská oblast, Ivano-Frankovsk, čili původně tedy polský Stanislavov, čili ty tři oblasti. Lvov, Ivano-Frankovsk, Tarnopol. Já budu používat české názvy, nevidím z důvodu jaksi nějaké hyperkorektnosti, proč bychom měli používat názvy ukrajinské tam, kde máme tedy místní toponyma. Já se jenom zeptám, Kyjev nebo Kyjev? No, ukrajinský je Kyjev. Což je samozřejmě hodně diskutované téma, jestli vlastně to, nevím, co my používáme po čeště, ale jestli vlastně to nepřejímáme přes ruštinu. No, tak ale samozřejmě, ale takových slov je víc, no tak taky neříkáme Tesaloniky a říkáme Soluň. No tak já nevím, proč bychom měli říkat Kyjev, když tak někdo chce. Tak já si dovolím ještě jednu vsuvku. Jedeme na Ukrajinu nebo do Ukrajiny? Protože to je teď taky téma, které proběhlo médii a sociálními sítěmi. Správně asi gramaticky na Ukrajinu. Co to znamená Ukrajina? To jsem tady vlastně neřekl. Země na okraji, u kraju, no, polsky. Čili jsem na zemi a nejdu do země, to bych jaksi se někam zavrtal. Mně se objevují samozřejmě argumenty, i když vždycky vstupovala nějakým způsobem politika do jazyka, tak objevují se argumenty, že vlastně když se člověk rozhodne použít tu předložku na, že je to podobné, jako když řekne u nás, jedu na Slovensko,
jedu na Moravu, kde pořád ještě máme tendenci třeba Slovensko z času Československa vnímat jako téměř jakoby součást nebo každopádně velmi blízkou zemi. U té Moravy tam je to přece jenom součást dnešního takzvaného Česka. A u té Ukrajiny, jakkoliv to Čechovi třeba zní divně, nebo ho to tahá za uši, když řekne jedu do Ukrajiny, tak asi, kdybychom chtěli být politicky opravdu maximálně korektní, tak by to možná bylo správnější než na Ukrajinu, nebo co myslíš? No já nevím, já se přiznám, že nad tímhle jsem neuvažoval. No polsky je taky jade na Ukrajině. Mm-hmm. Já si myslím, že to vzniklo asi právě z polštiny. Ta jasně, vazba. Jasně. Ale ještě k tomu názvu, no tak Lvov. Český je Lvov, že jo. Ukrajinský je Lviv. Ukrajinský je Lviv. Německý je Lemberg. A latinský je Leopolis, což převzali latinské národy. Italština třeba. No tak ale já nevím, proč bychom neměli říkat Lvov, když je to zaužívané. Samozřejmě Poláci neřeknou Lviv, řeknou Lvov. Ale to já si myslím, že jako po druhé světové válce byla snaha přejmenovat, aby se nepoužívalo v angličtině a ve francouzštině Karlsbad, takže nabízeli něco jako Charles Spa nebo něco takového, což je nesmysl, to by nikdo nepoužíval stejně. No je to z němčiny, pochopitelně, ale jako rozumní jazykovědci řekli, že není důvod to měnit. Já to tady taky nevidím. To si to vytváří čas. Jo. Dřív spousta toponym v Rakousku měla svoje české ekvivalenty, které časem zanikly, nebo už se nepoužívají. Celovec, Klagenfurt, Bělák, Pilák. Ale Slovinci, odkud to vzniklo, je používají dodnes. Když jsme u těch termínů, tak ty jsi několikrát použil ten pojem Malorusko nebo Malorusové. To by možná taky stálo za lepší vysvětlení, protože v tom ruském kontextu se často mluvilo o tom, že vlastně jsou tři větve ruského národa, Bělorusové, Malorusové, Velkorusové. Co o tomhle víme? No, jak by dnešní Ukrajinec vnímal to označení Malorus? Asi by nebyl úplně nadšen. Že? To by pro ně bylo urážlivé. Jo? To jsou někdy, je to zajímavé, že někdy třeba Albánie se řekne albánsky Šeptaria a obyvatelé se jmenují Šeptarii. Ale když Albánci v jiném jazyku řeknete, že to je Šeptar, tak je to urážlivé. No, nebo Maďarsko, Maďarorsák, ale když v jiném jazyce, třeba v němčině, řeknete Maďarn a ne Ungarn, tak je to pro Maďara urážlivé. Tak tady to je stejné, že Ukrajinec takto používal se termín Rus jako zeměpisné označení pro různé oblasti, které byly v oblasti dnešní Ukrajiny, takže byla Bílá Rus, Malá Rus, Červená Rus a tak dále. Přičemž Rus, původně ti Slované, kijevské Rusy, tak označovali Vikingy, kteří přišli ze severu. A Rusové si z toho vykombinovali, že všechno, co se označuje slovem Rus, Červená Rus, Bílá Rus, Malá Rus, takže to vlastně je Rusko. Jenomže Rusko jako stát vzniká až v 16. století za Ivana IV. Předtím jako Rusko nebylo. A název Ruská říše je ještě pozdější, to je až za Petra Velikého. Ten název Malorusko vychází z té, když se formuje ruský národ, tak jako každý národ musel si teda vytýčit, co všechno tam patří. A vzniká teorie, že velkoruský národ je trojjediný a skládá se z Velkorusů, Malorusů a Bělorusů. Tři součásti jednoho národa. Asi tak, jako Češi si vymysleli v 19. století, že je československý národ, který se skládá ze dvou částí, ale nefungovalo to, protože Slováci se za tu část československého národa nepovažovali. A to je zásadní věc. Tady je to stejné. A v 19. století právě v Haliči bylo velké hnutí mezi ukrajinskou inteligencí, která říkala, nepoužívejte termín Rusíni, nepoužívejte termín Rus, nepoužívejte termín Malorus, Malorusko, nazývejte se Ukrajinci. A ujalo se to. Ještě se podíváme na jednu důležitou věc z hlediska právě ukrajinské identity. Když tady máme historickou sondu a
historika jako hosta, tak zkusme si představit jednu věc. Každý obyvatel České republiky si z historie vybaví několik postav. Absolutně každý, kdo absolvoval byť aspoň jenom základní školu. Každému vytane na mysli svatý Václav, Jan Hus, Jan Žižka, Komenský, Masaryk, Havel, předpokládám, možná i nějaká jména navíc. Co si při ohlédnutí za svojí minulosti, za svoji historii vybaví Ukrajinec? Co jsou takové ty symbolické postavy ukrajinských dějin? No, tak samozřejmě jsou to ti vládci Kyjevské Rusy, čili ten Jaroslav Moudrý a jsme říkali, že i na Vladimír Veliký, jo, ten, který přijal křest, co známe z Karla křest Havlíčka Borovského, křest svatého Vladimíra, byť on si to trochu jako způsobil. Vladimír Veliký dobil Krym, to je mimochodem tedy, tam je ta konstrukce, čí je teda Krym. Jo? Ke Krymu se dostaneme. A tam přijal v Chersonu křest z Byzance. No, pak je to pochopitelně Bohdan Chmelnický, to je velká postava, ti hetmani, kteří byli na Ukrajině, hlavně ti právě, kteří teda se vyznamenali v různých válkách, ať už proti Turkům, Tatarům nebo Polákům. Ten jediný křižník, který Ukrajinci měli, který potopili, hetman Sahajdačný, to byl jeden právě ukrajinský hetman. Hejtmani, jako byl Orlík, Skodopadský. No a pak samozřejmě kontroverzní osoby, které spíš Ukrajince dělili, právě ty východní a západní. To je otázka třeba Stepan Bandera. No ale to bývá velice často, že nějaká osobnost je vnímaná rozporně, pro jedny hrdina, pro jiné padou. No, podívejme se na Slovensko, jak tam dělí společnost Josef Tiso. Pro jedny tvůrce slovenského státu, pro jiné válečný zločinec. Čili to zase není něco specifického, co by se týkalo jenom Ukrajiny. No a nepochybně do toho panteonu vejde tedy Volodymyr Zelenský. Jako sjednotitel? Jako sjednotitel identity. A jako bojovník proti Rusům. Jo, to teďko nepochybně to už bude mýtus, který bude žít vlastním životem. Ještě zajímala jedna věc. Po rozpadu Sovětského svazu, po osamostatnění Ukrajiny došlo k nějakému, řekněme, přehodnocování starších i novějších dějin, k jejich nové interpretaci, k nějakému třeba vyvracení tradovaných mýtů třeba ze sovětské éry ve vztahu tedy Ukrajinců k vlastním dějinám. No tam právě byl učiněn pokus nějak vytvořit jeden příběh, kam by se vešel i ten Bandera a kam by se zároveň vešla teda druhá světová válka, protože mnohem více Ukrajinců bojovalo v Rudé armádě, než teda v ukrajinské povstalecké armádě. Není to jediný případ, to vidíme v Chorvatsku, kde také byl učiněn nepříliš úspěšný pokus sjednotit historický příběh o partizánech a o ustašovcích, což je extrém, to se nemůže povést, protože to je naprostý protiklad. Ale došlo k přehodnocení, když úspěch to zatím mělo jenom u těch západních Ukrajinců právě v pohledu na organizace ukrajinských nacionalistů, ukrajinskou povstaleckou armádu a jejich vůdce, Bandera, generál Suchevič a tito lidé. No. Ale já si myslím, že není příliš pravděpodobné, že by je za své přijali všichni Ukrajinci, ani po 24. únoru, že spíš ti hrdinové budou teda z nejnovější doby. Tam se teď vytvořil skutečně velice nosný národní příběh, který je spojuje všechny. Musíme se zeptat, je Krym ruský nebo ukrajinský? No, nebo tak třeba osmanský, protože když to vezmeme z hlediska pestrých dějin tohle kusu území, tak samozřejmě on nepatřil jenom Rusku nebo jenom Ukrajině, že? Tak na Krymu vznikl zvláštní útvar státní a to byl Krymský chanát. Kdy? No, ten vznikl vydělením ze takzvané Zlaté hordy, čili to je záležitost už 15. 16. století. Přesné datum z hlavy se přiznám vám neřeknu, to bych si musel dohledat. Ale dostal se do vazalské závislosti na Osmanské říši, a Rusko za Kateřiny Veliké
se snaží, to je ruský cíl, dostat se k Černému moři, pak ovládnout Úžiny, Dardanely a Bospor a dostat se ke Středozemnímu moři. Jo, to je axiom ruské politiky bez ohledu na to, kdo tam vládne, tak jako Velká Británie má axiom, že na teplé moři Rusko nemá co pohledávat. A v jedné z těch četných rusko-tureckých válek maršál Suvorov, poté, co tedy Turky porazil, tak oficiálně ten krymský chán byl tedy vyvázán z té závislosti na Osmanské říši, čili Krym se stává zcela nezávislým státem. No, Rusové ovšem samozřejmě si tam umístili svoje posádky a roku 1783 byl ten chán dobrovolně se vzdal své funkce, takhle oficiálně. Za to byl tedy povýšen mezi ruskou šlechtu a Krym je připojen k Rusku 1783. Tady, prosím vás, skutečně ty vazby na Ukrajinu jsou prakticky nulové. To se opírá o to, že ten Vladimír Veliký, ovšem to bychom ho museli teda považovat za ukrajinského knížete, že ten Krym dobil, tam se nechal pokřtít, ale to byla epizodní záležitost. Čili není ani ukrajinský, ani ruský, nepochybně ruský byl dlouhou dobu, to se nedá popřít. Ale nejlepší asi by bylo teda vrátit ho Turecku, no, si říkám. By asi vyřešilo hodně problémů. Jinak fakt je, já jsem tam byl ještě před tou anexí, tam žádní Ukrajinci skutečně nejsou. To obyvatelstvo je ruskojazyčné, no a jsou tam Tataři, jak se jim teď daří, to nevím, asi moc dobře ne, protože oni byli vystěhováni za druhé světové války jako kolaboranti v roce 1944 do Kazachstánu. Postupně pak za Chruščova se mohli vracet, ale jako nebyli tam vítáni za ukrajinské vlády před rokem 2014, naopak se to podporovalo a za Putina se obávám, že zas je tlak prostě, aby se tam teď odstěhovali pryč. On ale... často argumentuje vlastně tím Chruščovovým aktem, kterým teda byl Krym jakoby přivtělen k Ukrajině. Co k tomu vlastně Chruščova vedlo? Já si myslím takhle. Oficiální vysvětlení bylo, v roce 1954 bylo 300 let té dohody z Perejaslavy, čili v ruském vidění opětovné spojení Ukrajiny s Ruskem. Takže tímto se završuje sjednocení Ukrajinců. V té sovětské interpretaci sjednocení Ukrajinců tam bylo zahrnuto anexe Volině a východní Haliče v roce 1939 na základě tedy tajné doložky k paktu Molotov-Ribbentrop, anexe Besarábie a Bukoviny, Bukovina byla dána také Ukrajině, připojení Zakarpatské Ukrajiny, čili Podkarpatské Rusy. To bylo interpretováno, že to je všechno jaksi v zájmu Ukrajinců, kteří se národně sjednocují. A teď 1954 za sovětské vlády bylo dokončeno sjednocení Ukrajinců, že k tomu byl přidán Krym. Já si myslím, že ten důvod byl mnohem jednodušší. Když se podíváte na dobovou mapu, ten Krym byl autonomní republikou v rámci Ruské federace, ale byl všude obklíčen Ukrajinou. Ležel exteritoriálně, což nepochybně působovalo určitý administrativní obtíže. Takže bylo dobré udělat znovu zecnost, připojit to k Ukrajině, to jako nikoho nic moc nestálo, protože to bylo v rámci jednoho státu. Věci se tím zjednodušily. Problém nastal samozřejmě po rozpadu Sovětského svazu, protože byla přijata zásada, v té době jedině možná, pokud neměla vypuknout obrovská válka, že tedy hranice svazových republik jsou novými mezinárodními hranicemi. Ale tady já jsem ochoten uznat, že nepochybně Rusko na ten Krym má lepší nárok, pokud relativně, protože historicky to není ani ruské, ani ukrajinské, než Ukrajina. Samozřejmě není možné akceptovat to, co se stalo v roce 2014, což je pošlapání mezinárodního práva a všech tedy zásad stanovených Helsinským paktem z roku 1975. To je jiná věc, ale... Pokud to mám říct sine ira et studio, tak tam jsem ochoten Rusům jako uznat, že mají svým způsobem s tím Krymem pravdu.
geneze vztahu vlastně Rusů k Ukrajincům. Jak se tenhle vztah vyvíjel? Vy jsi říkal, že vlastně oni to měli tendence, třeba ta ruská intelektuální vrstva se trošku dívat tak jakoby přezíravě na Ukrajince, jako my kdysi dávno na Slováky, že jsou to tedy ti mladší bratři, ti jako taková to, ta nedokonalá verze nás samých, jakoby, což samozřejmě pro každého Ukrajince musí být velmi, velmi urážlivé. Ale třeba v současnosti, já jsem i na YouTube zaznamenala vlastně videa, kdy se objevuje taková ta nadávka chochol a podobně a používá se vlastně i ze strany třeba velmi mladých Rusů, viditelně tedy sfanatizovaných Putinovou propagandou vůči velmi mladým Ukrajincům, takže nedá se říci, že by to bylo nějaké jakoby dědictví minulosti, ale že je to něco, co zjevně tedy funguje zas. Když si tam třeba jezdil, vnímal si v podstatě nějaké napětí, když se asi přece jenom pohybuješ intelektuálně v trošku jiných sférách, tak bylo tam třeba tohleto zřejmé? Já jsem se s tím nesetkal, ale jak jsi správně řekla, no, já jako se pohybuju v okruhu určitého segmentu jak ruské, tak ukrajinské společnosti. S těmi mladšími bratry, s tím já vždy bych zacházel velice opatrně. Národy nemají bratry. Lidé mají bratry a sestry, národy ne. Nejsou žádní mladší bratři. To je pro ten menší národ vždycky urážlivé. To nepoužívejme. Ano, Rusové se tak na Ukrajince dívají, ale jenom potud, pokud jako chtějí být Rusy. Když chtějí být něco jiného, tak jako jsou to zlobiví bratři. Ty. Budeš být. Takže jako ten paternalistický vztah, kterým už ten pojem, že je to mladší bratr, smrdí nad stohonu, tady jednoznačně je. No a právě proto, že Ukrajinci jaksi nechtějí být těmi mladšími bratry a dávají to tom Rusům po 24. únoru velice jasně najevo, to už ani ta putinovská propaganda nemůže zastřít, že je tam nikdo nevítá. No tak teď se na ně dívají jako na zlé, jako na nevděčníky, kteří teda nevědí, co je pro ně samo dobré, a dokonce se objevil ten agentuře RIA, že vlastně je třeba je odnárodnit a zničit, co už jako hraničí skutečně s vyhrožováním genocidou, a je to na úrovni nacionálního socialismu německého za druhé světové války. Jinak ty vztahy doposud jako byly celkem dobré, ale Putin to všechno pokazil. No pokazil, co mohl. Teď jsou velice špatné a špatné zůstanou. Ta nadávka chochle, jsou různé teorie, jak to vzniklo. Já si myslím, že to vzniklo právě to, co už jsem tady říkal. Rus neumí říct H. Řekne G. Gavel. Jo? Ale Ukrajinec řekne H a ti Rusové jako chtěli to H napodobit, ale Rus, když chce říct H, tak řekne H. Proto chochl. Že to vzniklo takto. Asi. Ale nepochybně je to nadávka a je to urážlivé. Já se tě zeptám na věc, kterou historici neslyší rádi. Existuje nějaká národní mentalita a je mentalita ukrajinská jiná než ruská? Nebo bys není, vůbec já, nemluvil jako o mentalitách? Jsem taky etnolog a říkám, není žádná národní mentalita. Mentalitu mají lidé, že jo? Tak pokud to bereme, že mentalita národů se skládá... A tak mluví se o kolektivních mentalitách někdy. Že mentalita národa se skládá z mentalita jednotlivců, no tak pak samozřejmě, když je někde 44 milionů lidí a každý je trochu jiný, no tak co z toho může jako vyjít? Nic. Budeme radši používat ten pojem identita. To je lepší. Ale já ti, protože se blížíme k závěru našeho povídání a pak samozřejmě prostor pro všechny, kteří tady jsou, budou mít chuť diskutovat. Já jsem citovala na úvod ten rozhovor, který s tebou byl vlastně 8 dní předtím, než začala válka. A v tom rozhovoru vlastně si mimo jiné řekl i tohle. Rusko si znovu hledá místo mezi velmocemi. Může se nám to nelíbit a asi se to většině z nás opravdu nelíbí, ale to je tak všechno, co s tím neděláme. Co z toho dnes, vlastně po necelých 50 dnech války, kdy domněle skvěle vyzbrojená ruská armáda rezignuje na původní plány, stahuje se na východ, evropské země vyhlašují proti ruské sankce, masivně zásobují Ukrajinu, Ukrajinci se úspěšně brání a dobývají zpět Rusy obsazená území. Co z toho ještě platí? Ještě pořád si myslí, že tam ta ambice je? Já si myslím, že ta ambice tam nepochybně je a zůstane, i když Rusko tu válku prohraje, jak všichni doufáme. Tak z dějin víme, je to přece jenom velký stát, že se oklepe a zas bude hledat svoje místo v Evropě. To jako každý stát hledá a samozřejmě možnosti každého státu jsou
přímo úměrné jeho velikosti a ekonomické síle. No tak my nikdy jsme velmoc nebyli, my Češi a český stát, a zaplať pánbu za to, ono není o co stát. Takže nemáme takovéto ambice. Ale velké národy imperiální ambice logicky mají. No, s tím se musíme smířit. Rusko v dějinách několikrát prohrálo válku a pokleslo na úroveň tedy nějaké regionální mocnosti, třeba po Krymské válce 1856, bylo takřka na kolenou, protože nejenom, že teda ztratilo veškeré pozice na Balkáně, ale muselo demilitarizovat černomorské přístavy, tak si dokážete představit, co to bylo, když fakticky ztratili Sevastopol. Ale za 20 let už se vrací na evropskou scénu. Stejně tak konec konců první světovou válku Rusko prohrálo, protože podmínky, které mu byly uloženy v Brest-Litavské smlouvě s Německem, se rovnaly totální kapitulaci. Takové podmínky se dávají totálně poraženému státu. No a vidíme, že po čase za 10 let se postavilo na nohy a ve 30. letech už je to zase velmoc. Čili tak tomu bude, pokud samozřejmě geopoliticky se mění to, že bez Ukrajiny, a Ukrajina je pro Rusko ztracená, se Rusko stahuje dále na východ. Čili bude hrát nepochybně menší roli v evropských záležitostech, ale roli hrát bude. No tak Čína není vůbec v Evropě, přesto je to velmoc a politika Číny i nás tady v Evropě silně ovlivňuje. S Ruskem to bude také tak. A touhle vizí, tímhle výhledem vlastně na to, co bude po válce, až tedy doufejme, že snad v dohledné době skončí, vlastně končíme i my to naše dnešní setkání a povídání. Takže já Honzovi moc děkuji, že přišel, že tady s námi tady absolvoval naši historickou sondu. A zároveň naše setkání samozřejmě ani zdaleka nekončí, protože teď se otevírá prostor vlastně pro všechny přítomné, kteří by měli chuť reagovat na cokoliv z toho, co zaznělo, ptát se, diskutovat a podobně. Takže prosím. Prosím vás, kdo budete mít dotaz, tak tady do toho mikrofonu, já vám ho pošlu a je to kvůli záznamu. Jo? Dobrý den, já jsem Honza Rychetský. Já bych se chtěl zeptat vlastně, jaký problém v současné době pro Ukrajinu z geopolitického hlediska je Přidněstří vlastně, to je taková ta odtržená část Moldavy. To není vyznačené. Tiraspol a tak dále. Samozřejmě to je velký problém, protože je jasné, jaký byl původní ruský cíl. Jakmile se ukázalo, že dobít celou Ukrajinu není možné, to je příliš velký stát. Vytvořit pás souvislý, který by začínal u Luhanska a za Oděsou by se napojil na Podněstří, což je úzký pás při Dolním Dněstru, odtržený od Moldavska, který tam drží pod hlavičkou mírové mise 14. ruská divize. Jinak já jsem tam byl, je to skutečně ten komediální stát, všechno tam patří firmě Šerif. Tam má všechno, tam má banku, má obrovský palác, který je větší než teda palác vlády. O tam toč si nezatelefonujete, protože jako tam oni mají vlastní síť, jiní operátoři tam nejsou. Nepošlete o tam tuj dopis, protože nejsou v poštovní unii. Musíte mít jejich bankovní kartu, jiné karty tam neplatí. No ale drží se. A samozřejmě to byl původní plán a pro Ukrajinu, kdyby se realizoval, tak je to katastrofa, protože v tom případě Ukrajina nemá vůbec přístup k moři. Tím spíše, že je okupovaný zatím Cherson. Vidíte, když jsme u těch jmen, já považuji za nešvar, že se slovanská jména u nás zcela idiotsky začali přepisovat anglickým pravopisem. A není k tomu důvod. Jo? Proč psát Cherson, když máme já vím, že to je anglická mapa, ale začíná se s tím, začali Bulhaři a Ukrajinci a Rusové, že přepisují anglickým pravopisem, čili že místo i tam, kde mají znaky nebo diakritiku, máme Č, takže máme Čerkasy, a ne psát Cherkasy. Jo? Ale to jen tak na okraj.
Cherson, kde Dněpr ústí do Černého moře, je pod ruskou kontrolou, čili není možná plavba. Jo? A to ekonomicky by Ukrajinu zrujnovalo. Proto pochopitelně je opevněná Oděsa, aby k tomu propojení nemohlo dojít. Ale je to druhá strana mince. Pokud Ukrajina se ubrání, tak je možné, že Moldova se vzchopí a ty Rusy z Podněstří vyžene. To se taky může stát. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, když se přeneseme zpátky do února, do letošního února, do půlky, než Rusko vtrhlo na Ukrajinu, věřil jste, že reakce Západu bude taková, jaká je vlastně? Ne, jednoznačná odpověď. Děkuju. A co jsi čekal? Mě by to teda taky zajímalo, na co se odpověděkala. No, že jsem nepočítal, že bude tak jednotná reakce Západu. A jaká jsi čekal, no, že by mohla být? Nějaká protestní nota, že jo, a nějaký sankční seznam, jako v roce 2014, což byla legrace. Já jsem byl v roce, příjemně překvapují. V roce 2018 jsme podnikli s přáteli cestu do Vladivostoku po transsibirské magistrále. A ve Vladivostoku nás provázel nějaký bývalý důstojník, který říkal, sankce Západu, klidně, to nám jenom pomůže. Budeme víc soběstační, nám to vůbec neškodí. Ale tohle už jako pocituji. Já jsem se obával, že prostě bude nějaká protestní nota a tak z toho se nestřílí. A to jistě počítali ten Putin. To jsem se právě chtěla zeptat, jestli právě Putin nepočítal s tím, že ta reakce bude dost podobná jako v roce 2014. 100% s tím počítal. No protože zatím v minulosti tomu vždycky tak bylo. No. A čekal Západ, že Zelenský se postaví tak tvrdě na odpor? Taky ne, když oni ho chtěli evakuovat. A tím si získal jako že slávu věčnou, že říkal, já nepotřebuju odvoz, já potřebuju zbraně. Bohužel i u nás se vyskytli, já jsem napsal článek do Práva a ta strana přímé demokracie, dříve Úsvit, nebo jak já říkám Soumrak, to opakuje, byli proti tomu, aby se na Ukrajinu dodávali zbraně, že se ten konflikt prohlubuje. V roce 2014 Západ odmítl dát zbraně. Ale to je falešný humanismus a pseudopacifismus, protože Rusko má zbraní dost a Ukrajina nemá žádné. To se dostáváme do stejného problému jako svět za španělské války občanské 1936. Politika nevměšování. Nebudeme tam dodávat zbraně. No dobře, ale Německo a Itálie je tam dodávala plnými hrstmi, tak to potom není žádné nevměšování. Naopak, nejlepší humanitní pomoc jsou kvalitní zbraně, protože čím dřív ty Rusové odtamtud budou vyhnáni, tak tím dřív válka skončí. Teď skončit nemůže. Jako to by se Putinovi líbilo teď uzavřít příměří a nechat si Azovské moře. Na to Ukrajinci nepřistoupí. To by byla kapitulace. Jenom aby ta jednota vydržela. No. Protože jsou lidé, kteří jako říkají, že nedodávat zbraně, že se to prodlužuje. No někteří to říkají z vlastní blbosti a někteří zřejmě taky za cizí peníze. Já nechci jako nikomu zahat do svědomí. Tak já bych zase jmenovala. Já už jsem v historii CS, kde jsme se bavili o podobném tématu, jmenovala svého oblíbence Lubomíra Zaurálka, u kterého já už několik let pátrám po tom, jestli je hloupý, zaplacený nebo lobista, nebo všechno dohromady, nebo neinformovaný a stejně mi na to nikdy nikdo nedokázal odpovědět. Co si myslíš ty? Neumím jako... No, dobře. Ale Okamura tam jako... Tam je to asi zřejmé. Dobře, já se omlouvám, já jsem vám ukradla slovo, prosím. Ne. Fejfar, chci se zeptat také na sousedy a na Bělorusko. Protože ptali jsme se na Podněstří a Bělorusko mi připadá, že teď ze zpráv zmizelo. Kromě toho, že odtud jdou ty jednotky, ale co se děje v Bělorusku, mně připadá, že je tam zhasnuto temno nic. Běloruská identita je slabá. Jo? Tam je to obdobný vývoj jako na Ukrajině, ale nezašel tak daleko. Bělorusové zatím nemají dostatečně silnou národní identitu. Také je to bilingvní, asi jenom 70% se uvádí a ono to ani tolik nebude. Bělorusů používá běloruštinu. Já když jsem byl v Minsku, tak abych to slyšel, se museli do divadla, protože tam bělorusky nemluví vůbec nikdo. A proto samozřejmě ty vazby na Moskvu jsou silnější. A Moskva si nemůže dovolit
ztratit ještě Bělorusko, protože to už by vůbec byla vytlačená z Evropy. Ale nepochybně takové trendy jít ukrajinskou cestou v Bělorusku jsou mezi inteligencí. Já si myslím, že ten Lukašenko je mezi dvěma mlýnskými kameny. On nemůže poslat tanky na Ukrajinu, protože by se mu nevrátili. No. A na druhou stranu bez ruské pomoci se neudrží, protože on ty volby prohrál. To konstatovali všichni, ty výsledky byly sfalšované, proto taky svět ho jako prezidenta už neuznává. Právoplatnou prezidentkou, která vyhrála volby, je Čechanovská. Pokusy tam byly, ale vždycky běloruští železničáři včas přiloží ruku k dílu a celkem jsou zdokumentovány případy, kdy ty vlaky nedojeli, takže, no, takže ale i v to lze vkládat jistou naději. Já prosím vás bych chtěl říct jednu věc, je to 1. dubna to bylo 40 let, co jsem nastoupil základní vojenskou službu u 12. motostřeleckého pluku v Domažlicích, jako desátník Československé lidové armády. A zjistil jsem teďko svému překvapení, že stejnou výzbroj, kterou jsme měli my, mají ty Rusové pořád. A to, co jsme měli my už tehdy, byl šrot. S tím se nic vyhrát nedá. My jsme si řekli, kdyby teď ty imperialisti zaútočili, tak to nedopadne dobře. Takže to mě jako potěšilo, protože to jako proti těm sofistikovaným zbraním, co jim tam dodává Západ, nemá šanci. Čím si nenápadně děláme reklamu na příště, protože 2. května tady bude pan generál Petr Pavel a budeme se s ním bavit o vojenských souvislostech a vojenských aspektech celého rusko-ukrajinského konfliktu. Ale teď jsme ještě pořád jaksi v historické sondě a máme ještě řadu příležitostí reagovat, ptát se, oponovat, diskutovat. Tam se hlásil někdo napřed. Tamhle vzadu. Já to vidím z jiné perspektivy, takže... Já bych se ještě chtěl zeptat, čím si vysvětlujete, protože v samotném Rusku je spousta Ukrajinců. A jak teda v tom evropském, tak na Sibiři, na Dálném východě a tak dále. Čím si vysvětlujete, že jako v podstatě o nich není slyšet, že nerevoltují nějakým způsobem? Já prosím vás, co mám teď zprávy z Ruska, jak bych tak řekl svými osobními kanály, tak tam už nikdo se ozývat dnes moc nemůže. Ale u nich hlavně, oni mají přece jenom starší generace, která vyrůstala za Sovětského svazu, oni mají ten strach ze státu zažitý. Já vám řeknu osobní zkušenost, já jsem byl poprvé v Sovětském svazu, když mě bylo 18, na počátku 70. let. Tehdy ještě žili lidi, kteří teda pamatovali Stalina. Jak viděli, že jsme cizinci, tak se od nás dekovali, jak kdyby jsme měli lepru. A to jsme byli ze spřátelené ciziny. Já když jsem tam jel tehdy, tak jsem věděl, že to nebude nic moc, ale že to bude takovýhle nářez, to jsem teda jako netušil. Jako žebráci, invalidi, váleční, o který se nikdo nestaral, opilci. A přitom jako ten všudy přítomný strach, a to už dávno Stalin nežil, že jo? Přišlo, byl Chruščov a bylo jaksi totální otěpel, jak to nazval Ilja Ehrenburg, jinak můj oblíbený spisovatel. A v 70. letech báli se a oni už se jistě teď bojí tak, protože si pamatují, vědí, že jako od úřadu nic dobrého čekat nemohou. Čili ty Ukrajinci, co tam jsou, pokud chtějí obstát, tak jako mlčí a nevyjadřují se. Takže další reakce. No? Jo, to funguje. Já teda udělám něco nepopulárního, co všichni přednášející nesnáší, protože nemám dotaz, ale spíš jenom takové doplnění. Ale bude to strašně krátký určitě. Já jsem chtěl zmínit takový ten aspekt toho, když tady už byl ten dotaz na to, řekněme, ten, na ty vztahy těch, nebo na to tvrzení o tom, že vlastně na Ukrajině jsou jenom teda vlastně malorusové, že tam ta malá Rus, černá Rus a podobně, že vlastně ta, vlastně jako vůbec tady ta ekvivalence toho, že vlastně ten moskevský stát je vlastně teda to Rusko, nebo to vší Rusko, že to je vlastně jako, dneska bychom řekli moderním jazykem rebrand, jakože prostě nepopulární značka si našla nové jméno pod Ivanem III., že už to teda není moskevské velkoknížectví, ale už je to vlastně ruské carství. Ale že v ten moment, kdy to vlastně vyhlašoval, tak jako to nebylo samozřejmě. Proti tomu se dost silně ohradila právě ta polsko-litevská
Řeč pospolitá, která dokonce intervenovala na západních dvorech, aby se tomu pro Boha neříkalo prostě Rusko, že prostě pán vší Rusy je přece ten volený polský král a litevský velkokníže a dokonce pak na nějakou dobu ovládli Moskvu. Asi na 3 roky dosadili tam nějakého svého Žil Dmitrije, potom korunovali malého polského královice, že má být, že on má být ten ruský cár teďka, od teďka, ale nakonec to úplně nevyšlo, když věřím, že existuje alternativní vesmír v nějaké jiné dimenzi, kde existuje polsko-litevský stát od Odry až po Vladivostok. Ale tak je tam ten aspekt toho, že vlastně to není to ta samozřejmost vůbec to, že vlastně jako Moskva, nebo že má být existovat jeden ruský stát, protože tady od podobným způsobem, jako se třeba za stoleté války válčili Angličané a Francouzi o to, kdo je vlastně ten právoplatný francouzský král, tak podobně tady byl ten regulární spor o to, co je to vlastně ta Rus, kdo nad tím vládne, a teprve řekněme z hlediska evropské historie relativně nedávno se jako ten spor rozsekl tím, že vlastně Rusko zcela ovládlo tu velkou část té polsko-litevské unie. A já bych chtěl říct... Pardon za vlastní přednášku teda. Ne, já bych chtěl říct, že v době, o které mluvíte, to byly dynastické spory, to bylo v Evropě běžné, že jeden král měl titul, Bůh ví jaký, František Josef I. měl titul krále Jeruzalémského, že, v titulatuře. A z toho pak vyvozovali velice krkolomnými závěry, že na něco mají nárok nebo zase nemají nárok. Máte pravdu, že ruský stát jako takový vzniká ani ne, já bych řekl, za Ivana III., ale až ani ne za Vasilia, až za Ivana IV., který tedy vytvořil skutečně velice drastickými metodami ten ruský stát. A problémem ruského státu je, že uvědomíme si, jak vzniká, že teda... Ta moskevská Rus se začíná rozšiřovat a pohlcuje ty ostatní státy, že jo, třeba Novgorodskou republiku a všechno toto, až v tom 16. století překračuje Ural, dostává se k Tichému moři, je snaha za Ivana IV. Dostat se k Baltu, posunuje se na západ a není ale jasné, kde má Rusko hranice, to nikdy nebylo řečeno. A když se Rusko stává evropskou mocností, 18. století. No tak z logiky věci potřebuje mít přístup k moři na severu, to má Petr I., když porazil Švédy, na jihu, to je za Kateřiny, a zároveň, když chce být evropskou mocností, tak se musí dostat do té Evropy. Což třetím dělením Polska se povedlo, protože hranice tedy západní Ruska probíhá západně od Varšavy. A toto je ideál. Za druhé světové války můžeme říct, že to je Velkoruská říše 2.0, když reálně hranice Sovětského svazu jsou na Labi. Tím, že se pak rozpadem Sovětského svazu najednou Rusko dostalo do situace, že je menší než za Petra I., no tak pochopitelně ti Rusové zvyklí na imperiální myšlení, z kterého prostý občan, nebo teda spíš poddaný, nikdy nic neměl. Akorát daně a nepříjemnosti, ale mám pocit, náš car je největší, jo, Moskva je třetí Řím, z toho žiju, no tak pochopitelně se cítili ponížení, utlačení, že jim svět nerozumí. Do toho přichází v 90. letech rozpad státních struktur, to, čemu Rusové říkají, promiňte mi ten výraz, jelcinovský bordel. No a podobně jako v Německu za krize přichází Adolf Hitler jako spasitel, tak v Rusku přichází Vladimír Vladimirovič. Já zavedu pořádek, učiním Rusko velké, tím si získal podporu. Můžu se zeptat já? Já třeba chápu, že Hitler hledal další místa se zdroji, ale Rusko je největší stát, má zdrojů habaděj, tam by přeci bylo daleko chytřejší snažit se to využít a vybudovat velké Švýcarsko. No, já Putinovi o žádné zdroje nejde. Prostě jemu jde o imperiální politiku. On by chtěl jako sedět s těmi, jak řekl jeden novinář, velkými kluky za jedním stolem. Že jo? Jemu se líbilo, jak to bylo za studené války, že teda já pán ty pán, si to bude dělit. No, jenomže to je právě to, co mi nechce. Protože to je přes hlavu
někoho jiného. On se tím ani netají, on říká, jako, že Ukrajina je naše. O tom se se Západem ani s nikým nebudeme bavit. Všimněte si, neříká, o tom se s Ukrajinci nebudeme bavit. Ale jako vypadá z toho, že přece kam chce Ukrajina patřit, o tom v první řadě mají rozhodnout Ukrajinci sami. Já tuhle příhodu už jsem říkal mockrát, to by možná taky. Jednou mě jeden Rus začal šíleně nadávat na Gorbačova, že se všeho vzdal. Říká, Gorbačov si ho dal i Estoniu, i Latviu, i Čechii, i Vengriu. A já mu říkám, no ale jako moment, jako dal Estonsko komu? Estonsku? Estoncům? Maďarsko komu? Maďarům? To není vaše, to je přece v pořádku, ne? Tak každý národ se mít svůj stát. A pak se optal na, vy jako máte nějaký zájem, aby Estonsko bylo součástí Ruska? Máte tam třeba, já nevím, majetek nebo příbuzný? Říkal, ne, nikoho tam neznám, nikdy jsem tam nebyl. Říkám, no tak když jste tam nikdy nebyl, nikoho tam neznáte, nic vám tam nepatří, tak co vám vadí na tom, že Estonci chtějí mít vlastní stát? Oni myslí v úplně jiných kategoriích. To jako, takhle by u nás přece nikdo neuvažoval. A byl to hodný člověk, popovídali jsme si. No. Děkuju. Já bych měl na vás dvě otázky. První se týká pojmu titušky, jestli byste ho mohl vysvětlit. A druhá věc, jak je to s penetrací třeba internetu na východě Ukrajiny a jak to tam bylo s médiama, to znamená s televizí, s rozhlasem, jestli třeba ten východ, že se třeba netrhal, jestli to nebylo daný tou propagací, která tam byla z Ruska, třeba nedostatkem vysílání ukrajinského. Tak na to vám neumím jako odpovědět, nepochybně. Tam samozřejmě na tom východě se chytali především ruskojazyčné kanály, ale ono je to často zjednodušeně interpretováno. Já sám jsem opakovaně kritizoval národnostní politiku, tak jak byla na Ukrajině po roce 2014 za prezidenta Porošenka, který se dostal k moci po Majdanu. Kdy byla snaha, a nakonec teda 2019 ten zákon prošel, zavedení ukrajinštiny jako jediného státního jazyka. Což Moskva interpretuje, že to je, a taky Budapešť, že to je namířeno jako proti ruskojazyčnému, potažmo tedy maďarskému obyvatelstvu. Ono ve skutečnosti tam šlo o něco jiného. Oni se snažili zavést ukrajinštinu jako symbol státní výsosti. Že teda jeden stát, tak jeden stát má mít jeden státní jazyk, jednu státní hymnu. Jinak na východní Ukrajině do praxe se to nezavedlo, ani by to nešlo, protože když tam přijde na úřad člověk, tak stejně ukrajinsky neumí a ten úředník taky ne. A tak se baví rusky, protože to by, tam šlo o toto. Ale je fakt, to musíme přiznat, že mezi tím ruskojazyčným obyvatelstvem to udělalo zbytečně zlou krev. A je paradoxem, že právě Volodymyr Zelenský, protože sám je ruskojazyčný, hrál v ruských filmech, byl ten, který protestoval proti těm nápadům Porošenkovým a zaváděním tedy ukrajinštiny jako výhradního státního jazyka, omezování cizojazyčného školství. Taky on byl zvolen ve volbách voliči především na jihovýchodní Ukrajině. Na západě, ve Lvově, tam ho nevolil prakticky nikdo, tam vítězil Porošenko. A jak je to teď? No tak nepochybně televize se chytat dá, ale já si myslím, že ty Ukrajinci to moc neberou. Já jsem byl nedávno v Bratislavě, tak jsem si v hotelu přihazoval kanály a tam teda neodstřihli ty weby a ty stanice, čili tam běží Russia Today a ukrajinské kanály. No, jako, samozřejmě válka tak je propaganda na obou stranách, to jinak nejde. A to, co říkají Ukrajinci, asi taky nebude stoprocentně pravda všechno. To je selagér, takhle to je za každé války. Já jsem se setkal s bývalým hlasatelem BBC, který říkal, no za války to bylo tak, že naše ztráty se snižovaly na polovinu a ztráty Němců se uváděly dvojnásobně. Taková byla interní směrnice. Čili, jak se říká anglicky, so far so good.
Ale to je něco tak nelogického, co na tom Russia Today říkají, že si člověk říká, no přece normální člověk tomuhle věřit nemůže, to je postavený na hlavu, že si sami Ukrajinci vyhodili do vzduchu porodnici, anebo že vyhodili do vzduchu divadlo, kde mají 1300 lidí. A já se ptám, věří tomu? Já nevím. Je možný, že mají natolik vymitý mozky, že tomu třeba věří. Byť já si myslím, zase to řekla Petra Procházková a řada jiných lidí, a asi to bude pravda, že ono někdy je lepší nevěřit, protože nechci věřit. Nechci to vědět, protože když to vím, tak si musím projít otázku, co s tím mám dělat. A pak je lepší prostě snažit se to vytěsnit. Ono taky u nás lidi nechtějí moc slyšet o pogromech na Němce v roce 45. A omlouvají to, říká Heidrichiáda a tak dále. Jakoby to něco mělo společného s tím, že v Ústí nad Labem házeli kočárky s dětma do Labe. Taky nikdo na to nechce, jako myslet, protože je to pro ně nepříjemný a když si uvědomíte, že uvádí se každý čtvrtý Rus má na Ukrajině příbuzné, tak si říká, a co já s tím teď mám dělat? Tak je lepší to vytěsnit a nevěřit to. Je známý, že z Ukrajiny si stěžují, že jejich rodiče, prarodiče v Rusku, bratři, že nechtějí věřit, co se na Ukrajině děje. Říkají, to je propaganda, to je fake. Ale já jako nemůžu říct, jaká je tam ta situace teďko, čili neumím na vaši otázku jako odpovědět. To je moje hypotéza, které jsem se vyjádřil. Když dovolíte, já jsem Michal Nojga. Já pocházím z Zaporoží. Takže omlouvám se za češtinu. Jak si myslíte, když jsem četl, tam byla taky otázka, co stane v budoucnu. Jo? Ale tu budoucnost, jakoby myslím, nejenom pro Ukrajinu. S Ukrajinou jsem se už jistý. Jo? Je tam už ta něco, ale to není to podle národnosti. To je správně, pochopil já. Proč? Protože národnosti tam je prostě spousta. Tam, kde jsem se narodil, je tam najednou 100 národností. Stovka. A všichni mezi sobou mají požadek prostě skvělý spolu. A Ukrajinci tam dokonce není považovані за нікого такого, хто хоче домінувати. Když člověk začne tam něco své prosazovat, takže prostě ho hned dají pryč. Takže on do společnosti nepatří, když neslouchá druhého. A ještě k tomu, jenom trošku. Chochol. Co to znamená? Když se někomu řekne, že je chochol, to znamená, že no prostě obstane na svém. Prostě stojí na svém. Ano. Prostě má svůj postoj. Prostě, měl taky zkušenosti. Víc než 30 roků bydlil jsem v Moskvě a taky pracoval mezi lidi, kteří mají nějaké postavení té společnosti. A oni mi vždycky říkali, stichacho. A to znamenalo vždycky, proč? Byl jsem právníkem. A hodně lidí, jakoby přicházeli, si byli to порадою, а vždycky, když dostali nějaký názor, jo, a to se vyplatilo. Takže přišli, sichochol, ano, bylo to jeho. Já vím, já jsem se... Měl si pravdu, ano, prostě byla taková... Prostě... Jak to asi vzniklo, jsem... Ano, ano, ale to je jakoby, že nevím. Ten člověk jakoby stojí na svém. Takže když v Rusku někoho označuje za chochla, to neznamená, že on ukrajinské národnosti, ne. To znamená prostě, nedá se ho jakoby pohnout, on má za své, prostě... Prostě otázku, kterou mám, požád. Za prvé, до будучна руска. Коли ж це розпадне, цей імперіум, просто він це розпадає, то є тут якби. Коли ж це розпадне, колік, десіток стату там зникне, то є заєдно. А є ще к тому, вубець буде ніякий стат, який буде се іменувати руско. Подле вас. Tak to já nevím, samozřejmě to neví nikdo. Obecně můžeme říci, že žádná impéria netrvají věčně. No, to impéria, která trvala mnohem déle, než ruské impérium se rozpadla, jo, imperiální Čína.
co z ní zbylo. Teď zase samozřejmě se vrací mezi mocnosti, ale v 19. století je to nic, chaos. Takže na to já odpovědět neumím. Já jenom mohu říci, že není v zájmu Evropy a nikoho, aby v Rusku nějaký takový chaos nastal. A pokud dojde k odstranění Putina, já nechci říkat jak, ale chtěl bych říct, že v ruských dějinách je dost, to jsem taky už napsal, dost příkladů, že vládci, kteří nezvládli situaci, tak dopadli špatně. Jo? Namátkou Petr III. Fjodorovič, zabit armádou spiknutím, které vedla jeho vlastní žena, jeho syn, tedy zřejmě to nebyl jeho biologický syn, ale podle papíru, Pavel I. Petrovič, uškrcen palácovou gardou svědomím svého syna Alexandra I., dalšího cara. Mikuláš II. Totálně neschopný, zastřelen s vlastní rodinou. Takže jsou i takovéto možnosti, já k ním jako nevybízím, bože chráň, ale jako stát se může ledacos, konec konců nikdo nežije věčně, no tak Putin bude mít 70, no jak se říká česky, všeho do času, jen pán Bůh na věky. A když pak dojde k důsledné, to bych potrhnul, deputinizaci Ruska, tak je naopak v zájmu Evropy a světa Rusku pomoct, aby se postavilo na nohy. Protože chaos, říkáte, vzniknou nové státy, to je možné, ale znamená to válku všech proti všem a obrovskou nestabilitu. Na jednu stranu jistě, všechny národy mají právo zřídit si vlastní stát. Čečenci a Buriati a Kalmici, proč ne? My jsme navštívili jednu ve stepi, nějaký Buriaty, když jsme jeli do toho Vladivostoku, byli jsme tam na obědě, čili jako nic proti ním nemám, ale nepochybně nějaké jádro z Ruska by i potom zbylo. Jo. Asi v takovém rozsahu, tedy jaká bylo na počátku vlády Ivana IV., než dobili Kazaň a vyvrátili tedy kazaňský chanát. Ale říkám, nebylo by dobře toto podporovat rozhodně, protože to není v zájmu stability. Obávám se ale, že Putin jen tak ještě neodejde, čili to asi není tak úplně na pořadu dne. Dobrý večer, já se chci zeptat, když se budeme jakoby neustále bavit o historii, mě by zajímalo, jestli spíš tady ten pocit bratrství nebo nebratrství neurčuje spíš moderní historie. To znamená, moje ukrajinská babička si zažila to, že ji na hodinách dějepisu říkali, že před Sovětským svazem byla doba ledová v podstatě. Jo, jakoby spíš tyhle věci, jestli teď pro nás není aktuálnější pro to bratrství a spíš ten nepocit, to, co se dělo ještě nedávno, to, co si pamatují naši prarodiče, rodiče, jestli tohle není ono, protože Ukrajinci se dívají na ruské filmy, vnímají jakoby ruskou kulturu a obecně s tím problém jako v denním životě nemají. Takže jakoby do jisté míry se určitě můžeme bavit o historii, to znamená Krym, kultury, míchání, prostě stejně tak s Polskem, neustále se tam předával nějaký kus země, oblasti. Není spíš jakoby pro nás teďko nejaktuální ta moderní historie? Tak. Ono je to možná spíš dotaz na mě, určitě je, ale právě proto jsme ty sondy rozvrhli takovýmhle způsobem, aby jich bylo vlastně několik a aby v rámci každé té sondy jsme mapovali něco jiného. Takže teď to logicky šlo do těch hlubších kořenů, do těch větších historických souvislostí i do toho kontextu vlastně ve smyslu vazeb na okolní evropské státy, jak o tom mluvil pan profesor Rychlík. A jedna z těch dalších son bude ukrajinistická a tam já se chci zaměřit přesně na to, co jste teď říkala, protože to cítím podobně jako vy. Takže určitě ano, já si myslím, že to hraje minimálně stejnou, ne-li větší roli, než to, o čem jsme se bavili dneska, určitě na to ještě přijde řeč. Tak jestli už není žádný dotaz, tak já využiju toho, že... Jenom porovnám rizika. Z jednej strany chaos, a z drugiej strony zniszczenie ludzkości. Proste co mamy na wybrano. Proste rzeka, gdyż rozpadnie Rusko, egzystencjalne ryzyko. No, rzeka to Piskow, rzeka to Putin, to jest jedno. Jakoby, gdyż rozpadnie się Rusko, z niczym, jakoby
землеколи. Ну, якоби použію ту зброю. З єдної сторони. А з другої сторони є хаос. Якоби буде там годні люди, годні народності, а вони між собою мусять ніяк догодно. То є стенні, як обшед ту увалку, яка зникла 24-го. Просто не маємо представу, якого до того будоцна, а про те, якоби не хочемо тому вірити, що Соруско розпада. Я на масі про то. Але просто на то прийде, я ніяким лом. Але прийдемо за ніякого дубу просто на то. А, ну, не вім, за колік лет. Я просто днеска сам яко слышав один того чоловіка, який якоби тим скома. Він же каже, то буде тривати до року 2035. Ну, подле нього. Коли ж не поможе тен, ну, і не назов. Коли ж то не скраті. Йо. Так же просто поділився на захрані того руска. Ано. Працював сам яко... Просто руско в 90-му року уж було скоро на краю того гладовення. А забезпечував сам додавки обілі. Як отади в Чеську була така стайна доба в тій Первній Републіці, де ж вона взникала. Був сам, ну, єдним з тих людей, який забезпечував русське обілля, аби просто не взникав влад. Аби просто заховати ту сполечність в єдноті. Протож, коли б ті додавки заставилися, що б взникло? Всіх ніби зачали яко, ну, ховатися по-своєму. Так же, чого це вправду боїме дотеть? Боїмося тих людей, які жили в Руску, так що просто, коли ж та, ну, якоби путінова вертикала зникне, та вертикала, то не Путін. Путін є нам лодка. Коли ж, якоби, днеска є такий випостой, що всіх на нього газимо, так що, коли ж він змізе, ано, коли ж він змізе, зникне, ано, самозрення, буде такова кратка, дочасна хвилка, за яку, ну, таки достане мені якого шансу. Але то ризико зникне, єном, коли ж той імперіум конечно се розпадне. Просто, ну, а самозрення є з повсту назору, просто, я сам ловам, просто... В пořádku, я říkám, nemám výhled do budoucna, já nejsem jasnovidec. Odchod Putina je nutný z toho důvodu, že se současným Ruskem nelze jednat, protože jednání vyžaduje vzájemnou důvěru a to tady není. Myslíš, že se to rakouský kancléř myslí taky? Dneska tam je. No, tak on má o sebe velké mínění, no, si myslí, že je novej Metternich. Tak... No. Nedosáhne samozřejmě nic, jako je to, jako považuji to za zbytečné, aby tam jel, no, ale dobře, no, tak ať tam jede, no, ale nebude to k ničemu, protože teď dokud minimálně, to je minimum, stažení vojsk na linii ze 24. února, pak se může začít jednat. A to je minimální požadavek ze strany Ukrajiny. Bych možná doplnila jednu věc. To jako Putin na toto nekývne. Na to asi nekývne, ale jako moc krát jsme v minulých letech byli svědky toho, že nejrůznější diktátoři, zmínila bych za všechny, aspoň Saddáma Husajna, prohranou válku prohlásili za vyhranou. A tou propagandou zmasírované obyvatelstvo v podstatě, nevím, jestli tomu věřilo, ale každopádně jaksi se proti tomu nebouřilo a tenhle narrativ přijalo. A tohle to je možná i jedna z cest, jak to může nakonec dopadnout i s rusko-ukrajinskou válkou, že Putin sice tu válku fakticky z vojenského a politického hlediska prohraje, ale z toho čistě propagandistického hlediska se vlastně prohlásí za vítěze. Už to vlastně pozorujeme i teď, že jo? Protože oni se stahují od Kyjeva, stahují se z toho západu a vlastně prohlašují, že jako operace probíhá podle původního plánu a že jim vlastně šlo o ten východ Ukrajiny, což samozřejmě zase je potom na velikou diskuzi s dalším hostem. Ale každopádně já si myslím, že jak se pan kolega tady ptal vlastně na tu otázku toho chaosu a války, ono bohužel, já se domnívám, že to teda nejsou dvě alternativy, jo, že jedno spíš implikuje druhé, že jako můžeme si vlastně říct, že jim přejeme ten chaos a že jim přejeme ten rozpad impéria, ale je to přesně jak s tím Churchillem, když ho budu teda volně parafrázovat, chtěli jste chaos a budete mít válku.
protože impérium, které se rozpadne a které upadne do chaosu, tak logicky prostě dříve či později tam k té válce dojde zas a možná i k válce daleko větších rozměrů, než kterou vlastně vnímáme teď, takže to je samozřejmě jako další docela jakoby diskutabilní otázka, co to ještě může přinést. Jinak s tím samozřejmě, že Putin porážku vydá za vítězství, tak to je jasné, to udělal Miloševič taky, kdy teda tu mírovou smlouvu nebo to příměří podepsané v Kumanovu po kosovské válce vydal teda za velké vítězství, že teda ta pozemní armáda tam nenapochodovala. Ale na druhou stranu nebylo mu to nic platné, protože za rok ho svrhli. A v tom je ta naděje. V tom je ta naděje. Takže já moc děkuju a jenom si dovolím ještě malou poznámku, pokud vás to dneska tady s námi bavilo s panem profesorem Rychlíkem, ta historická sonda, tak jenom malinký výhled do května. Na 2. května už potvrdil účast armádní generál ve výslužbě Petr Pavel a ta sonda bude vojenská. A na 9. května už potvrdil účast Vít Kučík, což je jeden ze dvou mluvčích českých elfů a ta sonda bude dezinformační a mě statisticky těší, že o dezinformační sondě nebo dezinformační sondu budeme tady realizovat zrovna 9. května, což je takové jako z ruského hlediska přinejmenším pěkné datum, ke kterému se upínají různé naděje, takže doufejme, že ten, kdo bude 9. května slavit, nebude Putin. Takže děkuji vám, že jste přišli a předpokládám, že organizátoři si ještě asi uzavřou naše dnešní setkání a každopádně moc děkuji i panu profesorovi Rychlíkovi, že přišel. Děkujeme za pozornost i za diskuzi. Marie Kolodinská a profesor Jan Rychlík.